Antonín Zelenka, první zprávy CZ. Pane inženýre, co podle vás znamená středeční přijetí nebo rozhodnutí poslanecké sněmovny, přijetí tedy takzvaného protikrizového balíčku, včetně šrotovného? Přiznám se, že nad přijetím protikrizového balíčku zrovna moc nejásám právě z těch důvodů, jaké složky obsahuje. Zejména to šrotovné si myslím, že je velice kontroverzní opatření, které si myslím, že si ani v době ekonomické recese a velkého tlaku na veřejné finance až tak úplně nemůžeme dovolit. Je to poměrně nákladné opatření, jestliže jednotlivé rezorty hledají rezervy v úsporách, tak my do tohoto systému působíme právě opačným trendem tím, že bychom uvolňovali zhruba 7 miliard ve prospěch tohoto opatření. To si myslím, že není úplně systémové. Úplně systémové není ani to, že to je v podstatě podpora jednoho vybraného segmentu, nejenom výroby, ale následně spotřeby. Otázkou je, proč podobným způsobem se nepodporuje výroba spotřeba jiných komodit nebo jiného spotřebního zboží. Třetí záležitostí nebo třetí námitkou je pouze přechodný účinek tohoto opatření, což velmi dostatečně potvrdilo to samé opatření v jiných zemích, kde bylo doposavač uplatněno, snad pouze v Německu, alespoň krátkodobě, jsou z tohoto opatření snad ne nadšení, ale spokojení, ale v ostatních zemích je ta reakce nebo to hodnocení spíše opačné. A za čtvrté, proč z veřejných prostředků při velké míře otevřenosti tuzemského automobilového trhu podporovat zahraniční automobilky. Je pravda, že síla těch tří tuzemských automobilek je poměrně značná, že jejich podíl na spotřebě je zhruba 60%, nicméně i z tohoto pohledu nějakých 40% český stát v podstatě uměle dotuje nebo podporuje automobilky v zahraničí, k čemuž skutečně v současné době nevidím žádný důvod, než kvůli, že právě ono velmi objemné šrotovné, zejména v Německu, ale částečně i ve Francii a v Itálii, těm automobilkám, zejména Škodovce, již poměrně výrazným způsobem pomohlo. Je pravda, že efekt těchto šrotovných v těchto zemích pomalu doznívá, takže z tohoto pohledu je možná lehce ospravedlnitelný nebo odůvodnitelný ten čas zavádění nebo předpokládaný čas zavádění šrotovného u nás. Nicméně opakuji, souhrně se domnívám, že to je opatření velmi nesystémové a že bychom se bez něj klidně obešli. Poslanecká sněmovna tedy přehlasovala prezidentské veto. Co říkáte těm argumentům a dokonce i některých ekonomů, kteří říkají ne, je to v pořádku, je to výborný stimul. Nakonec to prokazuje to, že těch 13 zemí Evropské unie má šrotovné. Ano, je to, ono srovnání je nepřímý, ale skutečně pouze nepřímý důkaz a samozřejmě, že pro automobilový průmysl jako takový a pro výrobci komponent automobilového průmyslu je to velmi pozitivní, takže pokud tito ekonomové zkoumají vlastní efekt na automobilový průmysl, tak se domnívám, že je to pohled objektivní, ale pokud tito ekonomové zkoumají celkový dopad na ekonomiku jako takovou, tak tam si myslím, že k takto přesvědčivým výsledkům nebo výstupům zkrátka dojít nemohou. Kdybyste ještě měl, pane inženýre, říci, aby to nebylo zúženo jenom na to šrotovné, co vám v tom balíčku ještě třeba více vadí? Já osobně bych třeba v souvislosti s jakousi velkorysejší mírou podpory v nezaměstnanosti, se kterou v zásadě souhlasím, bych si dovedl představit podporu naopak pro ty, kteří se snaží aktivně na tom trhu práce zůstat a zachovat si svoji pozici. Dovedl bych si představit určitě například pro lidi, kteří pracují, kteří si zachovali práci a současně mají děti, tak z tohoto titulu nabídnout nějaké daňové zvýhodnění, které by je podpořilo v tom, aby se na trhu práce udrželi, ale ono rozšíření podpory nebo vůbec podmínek pro nezaměstnané si myslím, že může spíše
posilovat pasivitu těch, kteří nemají zájem si práci nalézt. Já si dovedu představit, že zejména v odlehlých venkovských regionech je situace na trhu práce velmi komplikovaná. Na druhou stranu je možné vidět v Praze, v Brně nebo v dalších velkých městech lidi, kteří při relativně stále nízké míře nezaměstnanosti v těchto regionech zkrátka aktivně o práci neusilují a preferují pasivní život na sociálních dávkách. To si myslím, že rozhodně není správně, a pokud bych nějaké opatření v oblasti podpory v nezaměstnanosti zavedl, tak by to byla plošná povinnost za podporu v nezaměstnanosti vykonávat nějakou pracovní aktivitu, veřejně prospěšnou aktivitu a podobně. Zkrátka podporu v nezaměstnanosti si nějakým způsobem zasloužit, nikoliv ji pouze pasivně přijímat.